Inovačního Oscara v kategorii Malý a střední podnikatel Moravskoslezského kraje získala letos firma Lumitrix z Kopřivnice, a to s ojedinělým videomappingovým projektorem pro venkovní použití. Dále Vodafone nápad roku 2015 v domácím ranku, cena Best Business Kopřivnice. To všechno je Lumitrix. Kdo a co se skrývá za tímto názvem, nám dnes prozradí Lukáš Brus, kterého máme u nás ve studiu. Vítejte. Dobrý den. Lukáši, co se skrývá za názvem Lumitrix? Za názvem Lumitrix je parta dneska už 12 lidí. Název jsme vymysleli s kolegama úplně v raných začátcích a snažili jsme se co nejlépe vystihnout tu esenci toho, co máme v plánu dělat, když jsme začínali podnikat. Takže slovo Lumi vychází z lumen, jakožto jednotky světla, protože svítíme, používáme světlo k naší práci. A trix, to je takové vyjádření jako toho, že děláme nějaké triky nebo finty se světlem. Protože to, co my děláme, je, že my používáme světlo jako k tomu, abychom modifikovali nějakou prostorovou realitu. To je naprosto přesné popsání videomappingové produkce, jestli se nepletu. Dá se to tak říct. Vznikli jste v celku nedávno, jste velmi mladinká firma v roce 2012, takže jste měli 3 roky. Kde se vůbec vzal ten nápad věnovat se tomuto jakoby novému způsobu umění, dá se říct? No, ten nápad vznikl, když jsem pomáhal Honzovi Hustákovi s videomappingem. On to dělal už jako dávno přede mnou a on realizoval v rámci Vánoc 2012 tuším projekt, kdy svítil na vilu v parku a používal k tomu projektor, který za normálních okolností se používá v interiéru. A aby to mohl zrealizovat tu akci, tak potřeboval ten projektor umístit na venku, takže to tam měl na štaflích, měl přesto igelity, měl kolem toho spoustu kabeláží a vlastně v zimě v mrazu tam v rukavicích jako pracoval na notebooku ve sněhu. No a já jsem to pozoroval, já jsem mu s tím trošku pomáhal a říkal jsem si, že musím pohledat na internetu nějaké technické řešení, které je určené pro ten venek, protože mi bylo strašně líto, že jsme do toho vložili tolik práce. A nemělo to ten správný efekt. A bylo to jenom jeden den. Jo, že jsem si řekl, když už jsme na tom prostě měsíc dělali, tak už bych tam ten přístroj nechal, ať to svítí třeba aspoň měsíc. Tak jsem se díval po nějakém přístroji, který by umožňoval právě tu kvalitu jako roztáhnout v čase. No a když jsem zjistil, že nic takového není, tak to byl ten impuls. Ještě na dalších místech v Kopřivnici vás lidé mohli vidět? No, dělali jsme různé testy, pokusy, ale nic takového reprezentativního jsme tady zatím neudělali. Takže jediné větší představení bylo při soutěži Best Business Kopřivnice, kde bylo možno v tom týdnu akci vidět na zdi Interhotelu nějaké promítání. To bylo ono? Ano, to bylo ono, ale tam to bylo takové vyložené technické demo. Tam, jako co jsme dělali nejhezčí, tak bylo v rámci festivalu Moment. Tam jsme měli takovou interaktivní instalaci, kdy jsme měli to napojené na hudbu a lidi měli jako ovládací panel a mohli přepínat jako to, co se dělo na fasadě té budovy, tak lidi to mohli přepínat prostě sami, takže byla taková hra. Svůj vlastní obraz. Ano. Tak a kde vás tedy lidi mohou vidět? No, lidi nás mohou vidět. Už máte tolik těchto cen krásných. A lidi nás mohou vidět v parku za kostelem, máme celoprosklené kanceláře, tak aby jako snažíme se v té firmě, máme takové určité principy, je to třeba totální transparentnost jako všeho, co děláme. Takže máme všechny vlastně prostory propojené, takže kohokoliv by zajímalo, jak vypadá naše práce, tak nás může vidět v parku za kostelem při práci. Jak vypadá váš pracovní den? Aspoň trošičku nastíňte. Náš pracovní den každý vypadá zcela jinak. Máme úplně jako jiné pravidla, než jsou v jiných firmách. Jako, ta naše aktivita vychází z vnitřní motivace, to znamená, my nemáme ani pracovní dobu a nemáme ani ještě zcela ujasněné a upevněné kompetence, takže každý, kdo s náma chce dělat, musí mít hodně jasno v tom, co a proč chce dělat. Nemůže přijít prostě člověk, který jakoby nevěděl třeba, jak se zapojit, jo, že tam je potřeba hodně ta iniciativa. No a můj pracovní den osobně, tak já strašně moc cestuju. Já hodně lítám za klientama do Anglie, hodně jezdím po výstavách, hodně oslovuju různé spřátelené organizace, takže jsem v Kopřivnici čím dál tím méně. No a kluci, kteří pracují na vývoji, tak montují různé prototypy, vymýšlí, prostě mají porady, konstruujou a tak dále. Ten přístroj už je v nějaké fázi konečné, nebo se stále ještě dál vyvíjí? Ten přístroj už je certifikovaný, to znamená prodává se, ale samozřejmě jako každá firma, která stojí na inovacích, tak musíme neustále pokračovat ve vývoji a pracujeme na nových modelech.
v nových variantách. Jak vlastně vůbec vzniká nový produkt? Vy někam přijedete, někdo vás poprosí, abyste připravili projekci na nějakou zeď, vy se zamyslíte a navrhnete, nebo spolupracujete vlastně s tím zadavatelem a hledáte, necháte se jim ovlivnit, nebo vlastně jak vzniká ten produkt? Ten videomapping. Ano. No tak vzniká to tak, že ten zadavatel má nějakou představu, že by chtěl oživit většinou tu fasádu třeba té budovy a většinou neví jak na to, nebo vůbec neví, čeho se chytit. No. A tam potom přicházíme my s tím, že z toho zadavatele vytahujeme nějaké informace, co vlastně chce prezentovat, co chce sdělit a potom na základě toho vytváříme ten obsah. No a teď minulý rok jsme hodně rádi pracovali s historií, to znamená, když jsme osvětlovali památku v anglickém městě, tak jsme si vytáhli jako určité historické body jako z vývoje toho města a ty jsme zpracovali filmovou výtvarnou formou a potom jsme to promítali na tu památku, takže ta věc potom v tom městě funguje, my tomu říkáme stroj času. Že je to jakási turistická atrakce a je to jakési shrnutí prostě historie toho města, může to být vlastně i edukativní jako součást té městského prostředí. A jak vlastně vznikne samotný ten filmik? To je formou, jakou výtvarnou technikou vyráběno? Tak dělá se to tradičníma filmovýma technikama. U nás je rozdíl v tom, že my máme jako náš umělecký ředitel, režisér Jan Drozda, tak hodně v té svojí jako tvůrčí práci dbá na příběh a dbá na to, aby spíš na to, co sděluje a ne jak to sděluje. Tím se odlišujeme dost od těch zahraničních firm, které jedou hodně na efekt a pracují spíš jako s efektama a s tím vizuálem jako takovým a my do toho vždycky vkládáme nějaký příběh a až na základě toho, že ten příběh potřebuje efekt nebo vizuálno, tak ho tam potom vkládáme. Takže řekl bych, že máme takový tradičnější přístup k tomuto, víc jako filmový přístup. Už u vás lidé vědí, nebo zatím používáte veletrhy, různé výstavy, abyste se prezentovali širší veřejnosti ve světě? Nebo jakým způsobem vlastně zvládáte konkurenci, která určitě ve světě je? Myslím si, že i v České republice máte nějakou konkurenci, nebo spolupracujete s někým? Co se týče konkurence, ten náš produkt je hodně specifický, to je taková, říká se tomu jako tržní nika, to znamená, že my sice děláme videomapping a dělá to spousta produkčních firm, ale ten rozdíl je v tom, že běžné firmy ten videomapping dělají formou jednorazového eventu. To znamená, oni navezou tu techniku, tak jak ten Honza Husták před těma 3 rokama, umístí to do nějakých stanů, udělají nějakou akci, která funguje v tom městě podobně jako ohňostroj třeba, nebo prostě nějaká událost a lidi se nahrou na náměstí, ono to proběhne, zatleská se, zbalí se to, končí to. Ale to, co děláme my a to, co umožňuje ta naše inovace a proč jsme pozbírali tyhle ceny, tak je proto, že jsme k tomu přistoupili úplně jinak a přišli jsme vlastně s jiným produktem, který nabízí pro toho zákazníka úplně nové hodnoty. A spočívá to v tom, že my máme velice jednoduché technické řešení, které umožňuje tu instalaci tam nechat dlouhodobě, třeba na rok, na 2. To znamená, najednou pro toho investora to není jako oslava nebo nějaká událost, že při příležitosti něčeho zaplatí spoustu peněz, ale je to pro něho investice 2letá, kdy on může používat ten nástroj pro komunikaci dlouhodobě. Tak, jak jste říkal předtím, už v podstatě jako turistická atrakce. Třeba například. Tak, a vy se ale daleko více prezentujete v zahraničí než v České republice. Kde například? Prezentovali jsme se ve Frankfurtu 2krát na 2 Tam už jste taky získali nějakou cenu? Tam jsme nezískali cenu, tam možná cenu diváků, protože u nás bylo narváno. A pak jsme byli v Římě na festivale Light Performance Meeting, což je setkání lidí, kteří se zaobírají tímto druhem činnosti, to znamená osvětlováním uměleckým. Pak jsme byli v Berlíně na takové malé výstavě, která se taky zaobírala eventovýma technologiemi. No určitě to není levné. Možná by naše diváky zajímalo, v jakých cenových relacích se pohybujeme. Tak ta částka se skládá ze 2 věcí. Jedna věc je pokrytí té techniky jako takové, to znamená zajištění přístrojů a kabelů a všech těchto věcí k tomu, aby to vůbec mohlo být. A druhá část té ceny je potom ta kreativní tvorba už toho obsahu, takže to podobně jako televize, máte prostě ten přístroj, máte film, který do toho dáte. Co se týče toho přístroje, tak řádově na nějakou budovu velikosti 10 třeba krát 15 metrů, nebo taková prostě nějaký menší městský úřad, tak tam
to technické zařízení stojí na to dlouhodobou instalaci, pokud byste ho chtěli zakoupit, tak je to cirka prostě 500 000. A potom ta tvorba toho kreativního obsahu, zase záleží, co chcete. Pokud chcete nějaké jednoduché grafické sdělení, tak tam se dá vycházet z klasických prostě ceníků na trhu grafiky a filmové produkce. A to, co děláme my, jsou spíš takové výpravnější filmy, pracují na tom filmovém stvárnění, pracuje třeba 5-6 animátorů po dobu měsíce i déle a tam potom ty ceny jsou v řádu 100 000. Takže jsi takový malý človíček, který by si chtěl něco doma promítnout nebo něco promítnout pro své sousedy, nemá šanci. Má šanci, ale koupil by si úplně běžný projekt, tak to dělají nadšenci, koupil by si běžný projektor 10-15 tisíc a z běžného notebooku by se naučil s tím dělat. Takových lidí je spousta. Co vás třeba inspiruje, napadlo třeba pro Kopřivnici? Bylo by tady něco vhodného, co by se dalo zpracovat? Nebo pracujete na nějaké takové myšlence na domácí půdě? Pracujeme, chce to nějaký čas. Jde o to, že Kopřivnice má zajímavou historii a měla by, pokud jako chce zvýšit turismus, nebo pokud se prostě zvýšit zájem o to město, tak musí pracovat s tou imidží toho města. To znamená, jako odkazovat se ke slavným rodákům, odkazovat se k lidem, kteří tady něco dokázali, odkazovat se k významným událostem toho města a ty prezentovat i těm novým turistům, kteří tady přicházejí a nemají jak to zjistit. A samozřejmě bylo by velice zajímavé tady osvětlit památku, nějakou pěknou architektonickou památku, řekněme ty vily v parku jsou to velice zajímavé, anebo nějaký nový objekt, který třeba jednou vznikne na Novém náměstí a tam vytvořit takovouto interaktivní uměleckou instalaci, která může sloužit pro tyto účely, ale zároveň to ještě může sloužit jako kulisa třeba hudebních kapel, které budou v rámci nějakých festivalů vystupovat, nebo nějakých mluvčích, kteří budou třeba mluvit v rámci náměstí o nějakých tématech, jako typ událostí Hyde Park a podobně. Tak to je jako velmi zajímavý nápad a možná by to opravdu přitáhlo další lidi, další turisty i domácí, aby se šli někam podívat. Kam se chce posunout vaše firma dál? Tak pro naši firmu je teďka klíčové, ten produkt, který jsme vymysleli, je unikátní a nemá ve světě zatím vůbec konkurenci, máme v tom náskok. Tak pro nás je teďka klíčové z obchodního hlediska rozjet prodeje jako ve všech zemích, kde to je vůbec možné. No. A tady v tomto případě nás strašně brzdí kapitál, protože jako taková malá firma jako my, aby zafinancovala vstup jako na všechny evropské trhy, Spojené státy, Jižní Koreu, Japonsko a tak dál, to prostě není v našich možnostech. Takže my teď vyjednáváme s různými investory o kapitálovém vstupu do naší firmy. Je to náročné ty jednání. Takže pro nás teď je důležité získat kapitál na rozvoj a potom dále pokračovat na vývojových produktech, protože to, co máme teďka, tak je jenom první krok něčeho. Vstoupili jsme na trh, začali jsme tady 3 roky, ale ty plány jsou mnohem ambicioznější a v šuplíku toho máme jako kvanta. Co už chceme strategicky nějak řešit a máme výhled třeba 5-8 let úplně jasný v tom, co bychom chtěli dělat a kam bychom ten obor chtěli dál posouvat. Budu vám držet pěsti. Děkujeme za návštěvu nás ve studiu. Ať se vám daří. Děkuji, nashledanou.